Joska, za nohe. A je to. No, jdem. Pomalinko. Počíš první škarbal? Ano. Já jde. Za noženke. No, malá. Pomůžem, no, tak. Hoči, to máte kalafonu. No, pomalinko, pomalinko. Jak do troku, vole. Teda běž do prdu. No, tak, pomalinko. Aby se nepoblula, neotočíme ho. Je donesnej polštář ještě, vole. Teda. A stále točíme, stále nahráváme. To jsou takový. A Luba veze kolečka. Abfart. Abfart. Nemáme nafoukaný kolo, jedem. Hello. Lubo. Tadadá. To je jízda, kurva, to je jak na dovolenou. Lubo, tady je dneska. Vlastno, všetci se na tebe vesrali, já tě dovezu až dom. Luba je dobrý. Luba je nejlepší. Luba je výborné. Ne. Tak. A jsem zvědavý, jak ti chlapci. Počkejte, pane Řezniček, ještě musíte mě důkaz, aby neříkala, že to není pravda. Musí. Je to pravda? Výborná ano, Mináčka věc. V Židovi. Záleží takový píče to fotí ho, no já, paní. Hej, kolo vám dovezou. Počkejte, já dělám to volně. Počkej, bezpečnostní přestávka, Lube. Já musím dát doprovod. Ano. Ty nám jete zmrdal, protože 150 metrů musí doprovod. Jeď a zboď těho. Ať otevřelo vrata. Já doprovodím buča. Dveře, půjdeš. A kolik má tam? Ten nemáš botek.